Lidičky, zdravím vás u dalšího videjka po trošku delší době a dneska jsme se podívali na takového pomocníka do hry World of Tanks a jmenuje se to Encyklopedie vod. Máte tam všechny tanky, které tam jsou, potom v jakých řadách jsou a vlastně celkově všechno o World of Tanks. Jsou tam dokonce i ty speciální mise o ty 4 tanky a když to rozkliknete, tak vám tady žije ten znak vodka. Tankopédie to jsou potom ty tanky, na které se později podíváme. Tak počkáme, než to naběhne. Tak už jsem tady. Takže jak jsem říkal, tankopédie, tam jsou ty různé tanky, tady bojové mise, což jsou ty mise na ty 4 tanky. Můžete tady vpravo vidět, když se podíváte na ty bojové mise, tak tam to můžete vidět. Ocenění, co můžete získat, mapy, jakoby ty minimapky tam vidíte, pevnění, co o klanech a schopnosti. Takže já si myslím, že asi nejvíc, prostě co vás tady asi bude zajímat, je ta tankopédie. Takže se i hned do ní podíváme. A můžete si tady všimnout, když se podíváte, tak tady máte technologický strom, máte tu lehké, střední, těžké, stíhače a dělostřelectvo, tanky. Pak tady máte seřazený od lehkých tanků, tam prostě, když kliknete na toho Crusadera, tak se tam tady objeví všechny lehké tanky Británie. No, vidíte tady to Crusadera. Potom, když se vrátíte, tak se můžete podívat třeba na střední tanky, tady třeba už dali toho Centuriona. Tady zase vidíte všechny metka. Jo, takže takhle to máte rozlišený. Potom dělostřelectvo a tak dále. Máte tady všechny ty. No a potom taky od, tuším, 6. týrů, teď nevím, tak se vám ukazuje, kde mají třeba munici a takhle. Tak se podíváme na třeba PDBčku, rozklikneme a opět se bude načítat. Tentokrát se nám to četlo docela rychle. 3D vnější pohled je normální podívání na ten tank, jako jak je. To se bude načítat trošku déle. Takže jsem zpět, opravdu se to načítalo déle. A tady můžete vidět ten model vlastně toho PDBčka. Pak se můžete na něj hodit i jiný děla na ty tanky, no tady zrovna není. A můžete ho třeba vidět, jak je ve stoku. Jo, takže tady to takhle můžete vidět. Když se vrátíme, tak zde je potom model pancéřování, tam vám to potom ukáže, kolik pancíře jakoby to má, takže to otevřeme. Tak a tady můžete vidět, že, tak je ten model. Tady někde to bylo napsaný. To dali pryč, co šmejí. Jsem myslel, že tam nechali. Jako ono vám to ukazovalo barvy a podle těch barev jako tam bylo ukazováno, kolik to má, jakou to má prostě silný. Potom jsou tu hitzóny, to si myslím, že je dobrý si u všech tanků proštudovat, protože tam máte třeba, kde je munice a máte nějaký větší dělo, tak aspoň budete vědět, kam mířit. Tady u PDBčka si můžete všimnout, chci přiblížit, že tady vidíte tady oheň, takže vlastně, když mu budete střílet do zadku, tak máte hodně velkou šanci, že ho zapálíte, potom tady do zadku ho zapálíte a tady můžete poškodit munici. A tam má potom řidiče a tak dále. Potom je tu četa, to ani nevím, co vlastně je, protože já jsem na všechno se nedíval. Jo, takto, že s jakými tanky to asi tak je dobré v chatě míti. Potom nějaké videonávody, to znamená, jako, že vám to ukáže nějaký replaye s tím tankem, vybavení, co se na tom dát, spotřební ikonky, co se tam dát, popis tanku, to jsem nekoukal, a potom maskování. A takhle to máte u všech tanků, pak tam a máte tady všechny linie a tak dále. A můžete si tady i všimnout, že to jste se asi všimli, že tady jsou úplně všech tanky, už tady je ten grill, myslím, jo, to je on, grill 115,
No, místo té vlačky. Potom ty mise, to vám tady takhle ukazuje, vidíte, tady 4 máte, potom na to objekte a když na to kliknete, tak vám to tady ukáže úplně všechny mise a úplně vám přesně popíše. Takže když jste v bitvě, vidíte, když jste třeba v bitvě, zapomněli jste na to, tak tady teď se vám toto ukáže. No, to můžete najít. Vidíte, tady máte první misi Heaviny a je to: zničte minimálně 5 nepřátelských vozidel, sekundární podmínky, způsobte minimálně 4000 AP poškození. Jo. Tak, to je teď k tomu, tímhletím. Potom ocenění, to, co můžete vyhrát, mapy, ještě vám ukážu, minimapa tam máte znázorněnou, můžete si akorát zvětšit a jak to tam je vlastně ta mapa. Potom opevnění, tam vám to akorát říká, jaký co budovy a myslím, že i jaký co budovy. Takže já nevím, třeba velké centrum, když to sklik, tak vám to napíše výdrž, koby to upgradeování a to vlastně je. A potom máte ještě šarvatky a to nevím, co přesně je. Ty schopnosti jsem se taky ještě nedíval, tak se na ně můžeme rovnou podívat. Ano, už vím. Zlepšuje bratře ve zbrani a jo, takhle, už vím. Jako skilly pro posádku. A ocenění, tam jsou ty MK a tak dále, jako co vlastně můžete získat. Tady hlídka, obránce, za co můžete získat. No, takže to by vlastně bylo k této aplikačce všechno. Pokud se vám tedy video líbilo, můžete zanechat like, budu za to velice rád a když někdy u dalšího videa, tak čus.